Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dneska to budou dva komentované replaye, které budou speciálně zaměřený na mapu průplav. Jdeme na to. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanál podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Tady v tomto videjku si podíváme na dva komentované replaye. Oba budou s desítkovou hevinou, jedna bude s, s mléčkem, s tady tím americkým, pardon, francouzským desítkovým kolektorem. A druhá z těch dvou bitev bude s 5-7 hevinou. A obě tady ty bitvy budou mít společný to, nebo já to řeknu jinak. Ve hře máme dva typy damage. Normální klasický damage a pak asistovaný damage. Asistovaný damage můžete sbírat tak, že... Uh, buď spotnete tank, do kterého následně spojenci střílí, nebo tomu tanku poškodíte pásy a do kterého potom uh, spojenci vaši následně střílí, a tím se vám takuje asistovaná damage. Kanál, ta mapa, je dle mého názoru, ale na žádném mapě jsem neměl tolik uh, spoting damage, možná, možná na ukempený kolej někdy. Možná na kastě občas. Ale na žádný mapě jsem neměl nikdy tolik bitev, kde bych měl tolik asistovaného poškození jako právě na průplavu. A je to přesně díky tady té pozici, v podstatě z obou stran, ale přijdeme, že tady ta pozice funguje trošičku líp. Vy, si, vy když se najedete do této pozice, tak jste schopni spotnout. Tady ten cross, kde crossou heviny často, tady ten cross, kde crossou heviny. jste schopni spotnout TD, který může sedět tady. No, PDčko, tady jako byste taky spotlala na úplně z téhle pozice, protože tady je ta věž. Jinými slovy, vy v podstatě rozsvítíte celý, celý tým. Já to tady můžu asi klidně posunout, tady se neděje nějak nic moc, nic moc záživného, jenom tady budu hledat chvilku nějakou pozici, tady si dám ránu na druhou stranu do toho uh, metka, což byla velmi laky rána. Ale za chviličku uvidíte, že tady sledujete tu stušku, uh, už tam začíná naskakovat uh, poškození s vaší asistencí. Tady jsem dostal nepříjemný klik od deadstary, která kempí vzadu za těma trubkama. Nepříjemný, ale uh, co se dá dělat, toho jsem nečekal, že na mě Frère uvidí. Byl prostě lepší s tou deadstarou. Stál někde u redline a prostě klikl na tlačítko, obehrál mě. No a já se tady pořád snažím píkovat a uh, zkouším spotnout, jestli tamhle se přece jenom něco nerozjede přes ten cross. Uh, mám tady dvě rány, 900 damage, ale tady ty, všechny ty rány do toho Joha asi nebyly můj asist, protože mi nevyskočila ta stuška. ale velmi, za velmi krátkou chvilku uvidíte, že ten damage tam, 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 tam ten asistovaný damage tam začne velmi rychle přibývat. Tady docela lakerána na to padebéčko, musím říct, že tady tu bitvu mě hodně drželo dělo tohohle stroje, no a Joh uh, mě tady chtěl jolnout, naštěstí naše Death Star mu to vysvětlila. Což mi hodně pomohlo, protože jak vidíme, tak měl dvojranku, mohl by mi dát velmi rychle 900 damage v průměru. Jsem rád, že se to nestalo, můžu takenout ještě jednu ránu od stáry. pokud bude takhle fail, fail hashovat, tak klidně i víc. Dám teda další ránu za 500, ale nastřílený damage není úplně vysloveně ten důvod, proč vám tady tu bitvu ukazuju. Uh, je velká škoda, že v těch replayích, mimo nastříleného a obounceovaného damage, nevidíme třeba i ten asistovaný damage. Já si myslím, že by bylo fajn tady ten overlay mít. Myslím si, že by to VGčku zabralo tak... ...maximálně týden práce v týmu několika zkušených coderů. Náš joch tady, bohužel, zapo Petříček bohužel zapomněl. A tu druhou stáru, která kempí někde vzadu. Uh, respektive tady. A uh, prostě umřel. A jsem si všiml, že, že mě tam ta stára píkuje já jsem tý stáře tady dal trek, a protože mám, v, mám včetně jedusita, který kempil tamhle za mnou. Vám to nemůžu ukázat, tady za mnou s grillem. Tak mi mohl s tou stárou krásně pomoct. A tady znova. A všechny tady ten damage do těch dead star, který padl, tak je můj asistovaný damage. Vidíte? 3300 nastříleno, ale svítilo tady 3100 už asist damage. Péčko, píkuje mě a já mu dávám, já mu dávám opět ránu. Podle mě to je podruhý, co jsem dal tady tu bitvu 498 rol, ale to si nejsem úplně jistý. To je jako takový ultra zbytečný detail. No, skóre touhletou ranou se to pěkně vyrovnalo, uh, respektive teďka vyhráváme. Opět tady jsem měl štěstí na, uh, na ránu, že jsem vůbec trefil to STBčko. No a teďka to už jenom v podstatě o tom zabít toho baťáka, který tamhle, já ho doměřuju. Jedu si to bohužel s tím grillem klik, klikl rychleji, a mě se tady asi demeč damage zastavil na hodnotě 3333. S uh, Skombinovaný s tím nastříleným bylo tady nějakých 7600 plus minus assist. Což je s jsem docela pěkný. A je to právě jenom díky tomu, že jsem hrál průplav na midu. Tady ještě nějaký staty, první třída, ale to nás za stolik nezajímá. Takhle se dá krásně farmit uh, assistovaný damage na průplavu. Za asistované jsou samozřejmě zkušenosti, takže může se vám stát stává se to málo kdy, ale teoreticky se může stát, můžete mít 0 damage, můžete mít 10 000 assist a můžete mít Mko. díky tomu mám právě první třídu, ačkoliv 4300 s mléčkem je jenom trošku nadprůměrná bitva, nebo aspoň pro mě. A normálně by to bylo tak za třetí třídu. Tak díky tomu asistu a jsem měl, hned podíváme, 1321 base expu. Takže pěkná hra. Tohle to by byl teda průplav s mléčkem a teď se podíváme tady na o něco lepší bitvu, kterou už solo a kde je teda i hodně pěkný damage výsledný a celkově ten kombinovaný damage výsledný se tady blíží, já vám to řeknu 11 tisícům, tady ta bitva je 11 tisíc combined, což je, což je fakt hodně, jako mít 11 tisíc combined uh, je opravdu jako raketa, uh, může se vám to stát, když máte třeba 8 tisíc damage, 2000 asistů, tam už nějak doklepnete. Ale já v této bitvě budu mít přes 4000 asistovaný damage. A opět. Snad úplně stejný spawn jako s tím léčkem a úplně stejná pozice. Hned jsem se spotl, což je velmi nepříjemný. A píkuju tady, jestli uvidí do 500 hovinu. Uh, píkl jsem jí, bohužel. Ta rána ne nezalítla přesně tam, kam jsem si představoval. Byl na mě připravený, takže jsem tady dostal ránu. Ale ta 5 jsem dostává damage a tady můžete vidět, že se mi za chviličku už teďka se mi tady krásně, krásně se mi zvedá na 17 asi z damage. Všechny damage, který teďka padl do těch tanků, který jsem spotl, tak je můj. Já jsem se rozhodl, že budu docela, udělám riskantní play a že zkusím krosnout. Já jsem nesvítil, to vím proto, protože jsem už nějakých cca 10 sekund nabíjel za kamenem. A e, nesvítil jsem, takže mi vyšel tady ten kros, což je Což je velmi důležitý, že jsem tady nedostal žádnou třeba ránu od toho grilla, nebo, nebo že mě tady něco nepíklo. Byl to risky play, ale naštěstí mi to vyšlo. Našel jsem si tady progetto, dávám mu ránu na trek, ať mi neujede. A díky ultrakrátkýmu reloadu 5 sum a velmi zajímavému armor profilu, tak jsem mu dal full clip. On mě dvakrát bouncnul, takže plně zadarmo. A nevím, kolik to bylo damage, plus minus 12, což je průměr tady toho barstu a nabím. A teď se mi rozsvítilo vlevo uh, vedle vedle že nějak 2449 asist. Což už je teďka hodně pěkný. Mezi tím mám nabito, ta 5 sum hevina nenabíjí vůbec dlouho. Uh, tak nějak trošku k tomu tanku. Myslím si, že 5 sum je jeden z nejlepších damage dealerů ve hře aktuálně. Ten tank je extrémně silný. Dělo to stroje je naprostý skvost, krátký interklip vám dovoluje dát 12 damage v průměru za 5 sekund. Což málo která desítka dovede. Dovede to v podstatě jenom uh, shitbarna s uh, vybavením na Intraklip, což v příštím peči. V příštím peči se je to změní. Uh, 500 hevina má dostávat zajímavý změny, joch má dostávat zajímavý změny a celkově ta meta se v příštím peči hodně změní, ale teďka v peči 90 je 500 smavina pravděpodobně jeden z nejlepších damage dealerů, který můžete najít. Si myslím já jeden z, ne neříkám, že nejlepší, ale aspoň pro mě, jakožto pro těžkýho milovníka zásobníku, je přece dost možná i lepší než Padebečko. Já jsem si nechal ty dvě rány v klipu, kterými mi zbývaly, protože jsem tam viděl toho krana, ten, ten, prv, ten prv vůbec nevěděl, která by je stál tam bokem. Dal jsem mu jednu ránu, padl tam vykřičníček a, a, někdo ho dopl, takže jsem si dal přebíjet a teďka už mám čtyři sekundy do dalšího zásobníku, najíždím tady na toho typa. Nabím hity, a heaty, na typa musíte střílet na vrchní plát, v podstatě pokud střílíte hity kamkoliv sem, tak je to bounce. Nestřílejte hity do těchto těch míst, ani sem nahoru, ani tady, kde to vypadá, že to probíjete, Nestřílejte tam hýty, je tam space armor, budete dávat za nulo. Takže si dávám velký pozor, abych trefil jenom vrchní plát. Na 5 jsem hevně vozím kalibrovky, to znamená, mám nějakých plus minus 370 pen na hitu, což je obrovsky moc a to na vrchní plát typa bez problémů stačí. Poslední rána padla do té kopulky, což je krásně vidět uh, přesnost toho tanku a zároveň slabina kopulky toho typa 71, ačkoliv ta kopulka je velmi troliš, jako fuck you ball, co tě jsme hod špatný boti, máme se oprce do prdelí asi. Tak, uh, zbývají poslední dva tanky, kde Star a 500 hevina, kde stará se objevuje tamhle, já mám nabité klip, a mám výkřetníček, takže dávám za 500 a druhou ránou dopínám. Na damage counter je 5852 damage a 4116 asistováno v právě v tuto chvíli. No a ta 5.7 hevina tak nějak celou bitvu nesvítila, ne? Nebo svítila jenom chvilečku. Tady mě bouncnul. Tuhle tu chvilku, jak mě bouncnul poprvé, jsem věděl, že mám vyhráno, protože mě nemohl zabít na klip. Kdyby probil tu první, tak jsem mrtvej. On naštěstí neprobil a já ho tady dopínám. Takže celkový damage 6713 a k tomu ještě nějakých těch 4100 asistováno. Dohromady to dalo něco málo pod 11 tisíc combined. Což mi přišlo jako dostatečně zajímavá bitva, abych vám ji ukázal tady na YouTube. A pak asi den na to jsem zahrál to mléčko, tak jsem si řekl, že bych to videjko mohl aspoň prodloužit. Ať není tak krátký, že ty obě bitvy jsou velice podobné. Takže toliko nastříleno, toliko asistováno, byla tam samozřejmě hlídka, samozřejmě MK, protože base expy tady na té bitvě byly moc pěkný, Právě díky tomu uh, Asistu 1833 basic není vůbec málo. To na desítku vůbec není málo. A je to, myslím si, že můj možná Asist rekord desítkou To no. procentně s Metkem, Lightem s Baťákem vím, že se jedeme nějaký k 13 000 asist, taky na kanálu By the way. Nebo, nebo, nebo 12 tisíc s tím batem. Jinak uh, ta bitva, o který teď mluvím na tom kanálu, je. Taky tady na YouTube. X let stará, ale můžete se podívat, že tak mě opravit už si to nepamatuju, už to je moc let zpátky. Ale jedna z mých největších damage uh, asistovaných nebo kombinovaných, co se týče uh, desítkových heaven, pěkná hra. Takže tohle to by byl kanál, a neboli průplav. Doufám, že jsem tí mapy neříkal celou bitu, uh, celý video špatně. Každopádně, to je ta mapa, na které se dá farmit krásně Assist Damage. Doufám, že se vám tady ty bitvy líbily. Můžete tady tu pozičku určitě využít. Z druhé strany to funguje v podstatě úplně stejně, ale přijdeme, že z tady té. No, tady strany máte uh, mnohem větší výhodu, že můžete spotnout i ten kopec, na kterém kempí TD, kde v té druhé bitvě empla ta stára. Uh, žádný takový kemp z druhé strany, vlastně na té mojí straně není. Takže myslím si, že tenhle ten, uh, tato strana, kde jsem hrál já, tady ty dvě bitvy je lepší. Můžete to zkusit, můžete mi do komentářů napsat, kolik bylo váš, kolik je váš re rekord, co se týče kombinovaného nebo asistovaného poškození. No a já vám děkuji, že jste koukli tohle videjko a my se vidíme u dalšího videjka nebo streamu. Díky moc, mějte se a se děkuji.